Na Chebské radnici přivítali v nedávné době novopečeného mistra republiky v terčové lukostřelbě Martina Hámora. Vítězství v olympijské disciplíně si Hámor přivezl z Plzně v kategorii mužů, kdy za sebou nechal čtyři desítky ostatních lukostřelců. Chebský lukostřelecký oddíl, který před časem téměř zašel na úbytě, se tak zviditelnil na celorepublikové úrovni. Nový areál v poří využívají lukostřelci z TJSKHEP od roku 2008. Střelnice má poměrně velice slušné parametry, zejména co se týká závětří. Pokud tam bude foukat vítr, tak fouká maximálně dozad, což je pro střelce řekněme, že výhodné. on je pořád výhodný, že pokud fouká zepředu nebo dozad, ten boční vítr potom už samozřejmě ovlivňuje zejména na ty delší vzdálenosti, i ten šíp je tím potřeba potom malinko počítat. V areálu jsou nezbytné záchytné stěny, udělaná povrchová úprava a vytyčeny dvě dráhy až pro 20 terčovnic. Střílet je možné na vzdálenosti od 20 do 90 metrů. K dispozici je budova zázemí v podobě klubovny a parkovací plochy pro členy oddílu a účastníky závodů. V příštích letech ale bude potřeba dalších investic. Každopádně vytvořit zázemí pro skladovací prostory, pro terčovnice, jeho pro materiál potřeba taky vyřešit samozřejmě údržbu, což je sekání trávy jo, a její odvoz. Zatím se to dělá nějakým způsobem, jak říkáme, své pomoci, ale ten materiál a technické zabezpečení momentálně není. V letošním roce proběhlo sedm závodů Egrenzis ligy. Té se mohou účastnit lukostřelci z obou stran hranic, kteří v regionu bydlí. Pokud se chcete dozvědět, z čeho se skládá profesionální luk, nezapomeňte se dívat příště na naše zprávy. Po jejich skončení vám přineseme rozhovor s mistrem republiky Martinem Hámorem.